Městská dechová hudba Krachonoška se rozhodla udělat hezké odpoledne seniorům v domově důchodců a domě s pečovatelskou službou. V areálu Rudolfa Frimla uspořádala koncert plný známých písniček. Hrajeme klasickou dechovku. Lidi mají rádi zaspívat si Panenku Modrouko nebo Tuláčka. Takže klasickou dechovku. Máme i druhý uspořádání tanečního orchestru, ale to hrajeme, budeme hrát až v létě. Tady jsme vystupovali už asi před 3 rokama. Obyvatelům se to líbilo, chtěli si to zopakovat, tak jsme jim vyhověli a zopakovali jsme jim to dneska ještě. Bylo to pěkný. Já jsem Krakonošku znal od 50. let, ale tady neznám ani jednoho. Je už je taky hodně roku. Moc se mně to líbilo, vlastně na můj popud to tady je, protože tady byly samý takový árie, těžký árie, pro důchodce to nenakoplo, vůbec žádná energie a sama jsem říkala, kdyby sem přišla dechovka nebo krakonoška, protože opravdu to má říct a je to bezvadný a ty lidi jsou šťastní, je to vidět. Většina balkónů tak byla obsazená a zpívalo se. Pro Krakonošku to byl letos první veřejný koncert, stejně jako ostatní akce i ty její se kvůli koronaviru zrušily. My sezónu koncertní zahajujeme tradičně velkým jarním koncertem uvnitř v divadle v UFU a to všechno padlo. 3 promenádní koncerty, které jsme měli na náměstí, 1 v květnu, 2 v červnu, všechno padlo. Takže my zkoušíme, nacvičujeme a když můžeme, tak jsme říkali, proč to nevyužít tak, aby nemuseli chodit lidi za námi na náměstí, půjdeme my za nima a zahrajeme jim tady v domově pro pečovatelskou službu, taky pro dom seniorů. Další koncert čeká Krakonošku v srpnu, a to na festivalu Hudební léto vedle Trutnovského UFA.